Tohle je ten nejstrašidelnější Minecraft, který můžete najít. Najdete tady samozřejmě Sirenheada, Herobrina a spoustu dalších potvor, který ani nemusíte znát a jsou úplně šíleně děsivý a OP. Když říkám děsivý, opravdu myslím děsivý. Co to je? To ne. Možná si... What? A to je jen kousek z toho všeho, co tady je v tomhle videu. Bohužel tohle měl být už druhý díl, ale ten první se nenatočil se zvukem, tím pádem ten první jsem nevydal a tohle berte jako první díl. V podstatě jsme skončili tady v tom. Snažíme se z toho vytvořit takový obydlí, i když je to takový napad tady tvořit obydlí. Každopádně se z toho snažíme něco vytvořit. Je to nejstarší denní Minecraft, který můžeš momentálně najít. Dokonce jsem přidal naposledy jsem přidal pár, ještě zkusím trochu stišit zvuky, ať je to nemáte moc nahlas. Se přidalo pár nových modů, který by to měli ještě zestrašidelnit. Dneska tady zkusím přežít co nejdéle a bez újmy na zdraví, bych to nazval. Ale vypadá to creepy jako svině. Natáčím to po dost dlouhý době, protože jsem momentálně byl dobu teď úplně mimo. Já furt zkouším snížit trochu zvuky, protože furt je to hrozně nahlas a nechci, ať je to zbytečně moc nahlas, takže si tady hraju si zvuky. Každopádně využijeme rovnou toho a začneme, tady vezmeme nějaký melouny, dokud je den a je to nějaký normální. A co je dnešním cílem? Teda dneska bych to viděl tak, že zkusím udělat něco s tím barákem rádoby, tyjo. Je to dungeon nebo co to je? Neupravený, takový nemastný, neslaný. V základu teď odstraníme tohle a zkusíme z toho udělat něco více, nebo možná bych to celý přestěhoval. A udělal bych v nějakém novém místě. Bych tady vytvořil někde barák, ale přemýšlím, kde přesně bychom ho mohli vytvořit. Ale říkám si, že by to byl zajímavý nápad tohle předělat, udělat z toho něco tu. No, mohli bychom to zkusit předělat. Já si myslím, že nakonec si necháme tohle, zkusíme to nějak předělat, udělat z toho něco hezčího, královskějšího, nevím, jak to nazvat. A uvidí se, jak se nám to povede. No, chtěl bych to udělat obrovský. A na to momentálně nemáme ani materiál. Tohle odkopat, aby jsme to měli jasno, jak co vypadá. A hlavně samozřejmě potřebujeme udělat to. Uděláme z toho nějakou bezpečnou pevnost v noci. Zároveň bychom mohli zkusit získat postel, protože ty noci jsou tady šílený a ta postel by nám extrémně mohla pomoct, ale neviděl jsem zatím ovce nic. Máme tady takhle jednu bednu zatím, do které házíme všechny věci. Přemýšlím, jestli udělat to celý tady tohle dole kamenný, nebo to budeme kombinovat kámen se dřevem, nebo to i dost dělat dřevěný třeba. Asi ještě nevím. Je tady to podzemí, rádoby, s kterým se dá pak pracovat, ale to určitě není místo, kde bych teď momentálně chtěl řešit podzemí. Momentálně bych chtěl daleko víc vyřešit. Tady máme dvojitý vstup v podstatě, aby jsme to měli bezpečnější, což je na jednu stranu fajn, na druhou stranu je to úplně k ničemu. Daleko lepší by bylo, kdyby jsme tenhle prostor mohli zkusit využít na skladnění a tak dále a udělat tady nějaký třeba i basic in schody. Ne tak i když tyhle schody bychom mohli zanechat. Tady bychom udělali majetná, a když to celý rozšíříme, jak je to v plánu, tak by to mohlo vypadat hodně dobře. Hodně dobře by to mohlo vypadat. A otázka je, chceme to držet kamenný nebo dřevěný? Jdeme se do toho pustit, jdeme to začít rovnou tady celý stěžit. Protože tenhle kámen je taky dost originální a jen tak se většinou nenajde. Trochu se bojím té noci. Myslím si, že se budu stejně úplně bát navíc, jestli tady jsou fakt přidaný ty monstra. Jestli se přidali, tak to bude creepy jako svině. Kdo
do jakého stylu to uděláme. Ale to dřevo, já nevím, jestli to bude dobrá kombinace. Dřevo a tenhle kámen. A bude to originální. Minimálně to bude originální, ale tím, že neumím stavět, tak jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Ona začíná už noc do pytle. To není ideální. OK, tady si můžeme udělat nějaký sklep z toho. Vinný sklípek si tady uděláme. Že to na něm celý založený. No nic. Tak, vyjázíme zase věci a koukneme se tady. Jestli něco uvidíme. Naše... OK. Vypadá, že nic, jo? Z našich... OK, tamhle. To je hrozně creepy. Ale jakože, normálně na mě jde husin. Kam to... Jo, to tam. To zmizlo. OK. Normálně na mě jde husin. Ty krása. Tady něco hrozně řve. Nevím, jestli to slyšíte asi, jo? To nejde přeslechnout. Něco tady je. Tam jen svítí, tyjo, tak pochybně. A nic nevidím, tyjo. Vypadá to na docela... Nebo jsou v slepých úhlech. Jedno z toho to bude. Dřeve to slušně, ale... Vypadá... Dřeve to, ale... Nic tu není. To je zvláštní. To máme otevřenou střechu. Jdeme se kouknout na střechu a uvidíme. Když už ji máme otevřenou, byla by chyba ji nevyzkoušet. OK. Něco zajímavého. O můj bože, už zase tohle. Ten přízrak se točí kolem nás. A vůbec nevím, co to je. A furt to sleduje. Fuj, to je palo. Kam to je, co? Pytle to řve. To hrozně řve. Co to je za měsíc? No, tak tohle mě děsí. To je hodně creepy. A proč se to furt přibližuje? To se furt přibližuje, koukejte na to. OK, tamhle něco je taky. Bílýma očima. A jde to k nám. Jde to k nám přímo, ty píšťal. To známe už mě. O ne, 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 ne. Tenhle ne. Ten ne. Hlavně ten ne. Hlavně ten ne. Ah! Ne, ne, ne! Oh! Se zblazil! Ne, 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 ne! A já zaječu jako holka, teda. No. Oh, to je tak opravdu. Tak, to je v klid. To si tady zavřeme. OK, vezmeme si věci v klidu zpátky na sebe. Ach jo. Co to bylo? Tohle začíná být creepy. Tady vidíme všechno, co můžeme craftit. Jsou tady nějaký speciální meče? Jo, je tady spoustu speciálních věcí. Prosklený dveře. To by vypadalo dobře. Tady máme urny. Ty kráso. Vidíte, že tady máme chainswordy. Opravdu hodně různých modů přidaných, díky kterým můžeme fakt craftit spoustu různých věcí. Jakože třeba kamery tady máme. Který by mohl být zajímavý, kdyby jsme si mohli dát kolem pak baráku. To nezní jako blbý nápad.
Ale katany tady máme. Mám na nějakou katanu. Kouknem se, udělám si nějakou katanu. Tak pouze kamenu. A tak aspoň kamenou katanu uděláme. Stone katana a stone great sword. Stone long sword. OK. Tak chceme asi tenhle určitě. Ten je rozhodně nejlepší. Ten berem. Tak si ukaž. Ukaž, jak vypadáš. Ty kráso, to je pořádný mečan. To je pořádný meč aspoň. Jdem se zase kouknout nahoru. Ale hlavně, pozor na to. To je ten parchant. Tady něco bylo. Přísám bohu, že tam něco je schovaný. Tady něco bylo. OK. A co ty jsi? Fuď se jen smí. Já to říkal, že tady je. OK, to sundáme. To je zombík se svítícíma jen očima. Jau? OK. Wow, fuj. Nějaký. OK. Rozpadli jsi. A ty furt tam svítíš, už mě fakt co to je? OK. Svítí. Wow! Co to bylo? Nic nevidím. OK. Už. Tohle je klasický zombie, tomu svítí. Tomuhle svítí. OK. Nějaký skeleton. To je v klidu. Už se začíná rozjasňovat. OK. Tak. A vypadá to docela na pohodovou. Vypadá to docela na v klidu. Koukneme se ještě. Až na ten jednou, tyjo, tam jsem se fakt docela klidná. Ta jedna mě rozčiluje, která se vždycky směje a uteče. Ale je zvláštní, že jsme ještě nepotkali Herobrina nebo Sirenheada, který tady samozřejmě jsou taky. To máme klasický zombie. Ale je hrozně... Ne, tohle není klasický zombie. Pytle, mě odstřel skeleton. OK. Co to je? Co to... Pytle, to je zombík na steroide. Ne, nebouchej mi do toho. Dva tam jsou dokonce. Šmejí. Jeden. A druhý. OK. Oh, fuj, já se olek. Ale ono to tak určitě nepůsobí na televizích. Ale ono jak... Ne, nebuď! Ach jo, kde mám svůj meč tady? Kokos. To je dobré zamračený den. Co to je za zvuk? Co se podělá? Ty kokos! Co tohle je? Motýl. Fuj. To se já věděl, že mě někdo sleduje. Se tady úplně... Jak to kapá, to je hezký, to mi líbí na to, že to mám krav. OK, tady si... To si tady roztestujem. Co víme? Třeba se nám to bude hodit. O můj bož! To je chuligán. A já ho ani neslyšel. Je tam... Ne, už jen vidiny. Už mám jen vidiny, jo? OK, zombíka slyším. Jo, je tady. Šmej. Jsem si říkal, že ho slyším. Co to je? Fuj! Co to z něj vyšlo? To je hnus. Ne? Zase... A furt to jde po mě. Ne. Asi jsme objevili většinu světa. Ne, už zase tenhle. Pytle. Jediný, co si říkám, kde je ten Herobrine, ale...
OK. To je hrozně, hrozný šmej. OK. Sem se už nedostaneš. To čučíš. Já se z toho vyloženě po to. A jdu na záchod a doufám, že až se vrátím, tyjo, tak bude den, musím zjistit, jak odstranit ty waypointy, tyjo. Těch tady je mých smrtí, tyjo. Kolikrát jsem už umřel, hodněkrát. Ani nevíte, jak jsem se teď asi postavil v tom editu, když to edituju. Tohle je vidět v tom Minecraftu, to je jestli potkám, tyjo. Tak asi zešílim, přísám, bou. Jak jsem umřel? Teď jsem doslova byl v baráku. Doslova jsem byl v baráku a šel jsem pouze na záchod a jsem mrtvý. No tak to jo. Vůbec ale nevím, jak jsem umřel. A kdo se tam kurně dostal? Je tady někdo? Tady nikdo není. Začíná nám den, ale tady nikdo není. Kdo mě zabil? Co to bylo? No, vy jste to viděli, já ne? No tak tohle je extrém. Tohle je vyloženě, že extrém. O nic, využijeme den a jdeme přerekonstruovat ten barak, tak jak bylo v plánu. Takže tohle schodiště tady vůbec nebude. A tady bude vlastně obrovský prostor, protože ty schody povedou pouze po boku. A naopak tam v prvním patře v tom stupni bude obrovský mohutný schodiště a po bokách dvě menší do sklepa. To si myslím, že by nemusel vypadat úplně blbě. Přemýšlím, jestli pak nebudeme muset předělávat pak celý ten materiál, že mi prostě nesedne. Ale plány jsou zatím takovýhle. Co se stalo? Neříkej mi, že už je noc. To ne. Ano, má čestku třeba takhle tady. Nebo jestli to dáme do rádoby regálu. Ale normálně tady bych pleskl takhle čestky. Tady možná můžeme dát torčku, ale tak. Takhle normálně tři čestky. Pytle. Tady je díra. Ale takhle. No má tady tři čestky nad sebe vždycky. Tady úplně to stejný. A tady to stejný, ale to nám nevychází. Aby to nevypadalo blbě, že jo? Takhle. Takhle. A ta poslední čestka. A to půjde do stylu tohodle. A tady to půjde takhle třeba. Takhle. Do tohohle stylu. Máme 3x3 a už tady hned máš 9 beden. Tady máš 9 beden a tady to můžu vést dál, že jo. A tady ještě barely, aby to fakt už bylo skladiště. Aby už normálně, když sem jdete do toho, aby to bylo cítit, že tohle je skladiště, tyjo. Normálně tady bedny ještě, vytáhnutý. A tady normálně takhle hodit barely ještě. Fakt nádech skladiště, aby to byl. Buď to odboříme úplně, nebo to budeme rozšiřovat.
Pro kontext, tak momentálně se bavím o tom prvním patře. Takže vy mi napište do komentářů, jestli si myslíte, že je lepší buď to celý odbořit, nebo to pouze rozšířit a zachovat tenhle materiál. Furt přemýšlím o tom, jestli nahoře uděláme pouze ze dřeva, nebo zachováme první patro s tímhle kamenem, tak mi to napište do komentářů. A tady doděláme tohle. Máme to tady krásně rozdělaný. OK, natěžíme ještě dřevo. Využijeme toho, že je den. Možná si... What the? What? Co to je? Jau, co to je? Co to je za hnus? A co to má zapalit? Představ si, že mě s tím přetáhne. Ne? OK, máme ho. Co to bylo? A co to dones sebou? Co to jde kraftit? Jdem dovnitř zpátky. Jdem se kouknout zpátky dovnitř. Co z toho jde kraftit? Transformer Flower? Phantom Bomba? Nightmare Bull. Z toho normálně můžeme udělat boty, tyjo, když budeme mít Monster Skin. OK. Masku, ty kokos. Nebo Bone Handle. Dark Rod. OK. Vezmeme melouny. Najíme se, ty kokos. Najíme se a jdeme rychle vytěžit nějaký dřevo, dokud můžeme. A tam naházíme ještě dneska ty čestky a tohle. Takhle tady napleskal bych regulérně. Regulérně bych takhle napleskal bedny. Tohle ale musí jít odstranit. A už nám došly bedny. Takže potřebujeme ještě 3, 6, 9, 12 beden minimálně. A jedna bedna je 8, 8, 10, nevím, tyjo, třeba minimálně půl staku dřeva ještě potřebujeme. OK, proč je tady jen tak prostě, to je hrobka prostě, co to je? OK, co to je? Co to bylo? Proč mi to odportovalo? What? Co to bylo? OK. Tak jo, no. Tady máme z toho nějaký... Byla nějaká past, no. Co to je? Proč, když se mě to dotkne, mě to hodí úplně jinak? No tak to je... To je ale ultimátní chujovina. To je šmejc takový. No dobrý to. Začíná zapadat slunko, já nemám furt natěžený ty stromy. Potřebuji natěžit ty stromy, ať to dokončíme. Ne. Poslední tenhle strom. A mizím. Pojď, rychle. Poslední. Ať mě tady něco nezabije. Rychle. Oho, už se mi to nelíbí, nelíbí se mi tu. Chci pryč. Chci rychle domů. Nelíbí se mi tu, ani trochu. Ne. Dobré. Jsme doma. Takhle, zase spoustu čestek. Jau, jak se to sem dostalo? Jak se sem dostala vosa? Co tady dělala vosa? Ne! Na mě nalítaj strašně normálně. Pytle! Fuj! Bojím se, děsí mě to. Tady normálně nalítaj strašně.
Já jsem naštval nějaký strašný roj. A fuj! No tak... Já nevím, co dělat. To ne. Tady je Siren Head. Jak řve. Já vám říkal, že přijde s ním. To ne. Ty kok! To ne. Proč tak řve, jak protržený šíp? Vždy všude vosy. Ne, ne, voso, jdi pryč. Jdi pryč. Ten nálet vos po mně. Ještě to že... Já se... Bojím tady. Co to do... To je asi... Pytle. OK, OK. Zpátky tady. A doufám, že dlouho žádný vosy už neuvidím. No tak to jo. To zase vypadá. To tam zase vypadá. To je 6 čestek. Na to tady dodělat. Tuhle část. Poprvý. Tak. Tady. OK. A už tady potřebuji jen hodit nějaký barely. Takhle. Ještě pár barelů. Ale já se bojím se úplně vylízat kvůli těmto. Harantum. Umři. Umři. To je fuck. Na podrb. To nejde zvládat toto. Co to bylo? A proč jsou tu zase dvě? Ale no tak! Jsou tady nějaký agresivní vosy, který prostě nejdou velký ve velikosti půlky člověka. OK. Už začínám chápat ten zásadní problém s tím, že mám díru v horním baráku. Konečně umřela. Konečně. Jakkoliv to teď musím zát dělat. To nejde zvládat, jo? Jinak sem přiletí další vosa. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Let's go! Tak se seznamte s tímhle sklepem, kde se stalo z toho skladovací místnost. Dámy a páni, a já si myslím, že tímhle a těma nervama, strachem a všim a touhle místností krásnou můžeme ukončit dnešní díl. Děkuji, že jste byli na dnešním dílu, že jste se koukali. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně, zatím ahoj.